you 3, 5, 2. All hit the dirt. Roger. Waiting.
Táto medvěde, tady Alfa 1, vstávej medvěde, přepínám. Alfa 1, tady táta medvěd. Jak jsme na tom? Přepínám. Vemte na vědomí, že jsem právě vyřadil další Kubův skat. Přepínám. Skvělá práce, Alfa 1. O téhle záloze jsme nevěděli. Pokračujte v misi. Najděte a zajistěte generála. Přepínám. Rozumím, medvěde. Alfa 1, konec.